Co pak? Ty máš návštěvu? No to je báječná příležitost hodit si partičku, ne? Já mám sluhu Artura Josefe. Josefa Arture. Co máš? Sluhu Arture Josefa. No počkej, příteli, ty mě přímo děsíš. Já tě pustím na pár dnů z očí a ty začneš vyvádět takovéhle hlouposti. No to si vyhrál v loterii, nebo co? Jako bys neznal mé neštěstí ve hře, Arture. No tak dobře, ale tak mi aspoň řekni, jak si k takovému přepichu přišel držet si sluhu jako hrabě kolovrat. No to je snad nadpoměry začínajícího psychiatra, ne? Jak je ti známo, jsem krátký čas ženat. Manželství je nadměru šťastné, starosti o výživu nemám, díky věnu, které jsem jaksi se Žofinkou vyženil. Měl bych být vlastně nejšťastnější člověk na světě. Moment. No já ovšem nic šťastného při nejlepší vůli na tobě neskledávám. Podej by jo, když je tady můj sluha Josef. No tak pryč s ním, vyraz s ním dveře a budeš mít svatý klid a pokoj. To není tak snadné. Před několika dny jsem uvedl svou manželku do rodiny medicinálního rady Filipovského. Jak víš, je zároveň hlavním dozorcem v našem ústavě. A jeho choť paní Radová tak pomátla mou ubohou Žofinku, že sotva jsme přišli domů, i hned žádala o sluhu. A ty jsi svolil. Popad si prvního chlapa, kterého si potkal na ulici a kápl si na pěkného ničemu. Okrádá tě, viď? Ne. Tak nosíš špatné doutníky? Ne. No tak je to blb. To jistě, ale jinak je to slušný člověk. Aha, a tvoje paní si k němu přeje ekvipáž. Přesně tak. Stačí ještě jedna návštěva u paní Radové a je to na cestě. Ach, Arture, kdyby se tak našel způsob, jak to narafičit, aby ho propustila ona a ne já, chápeš? Ale to je jednoduché. Ty ho musíš zošklivit, zhnusit, zdiskustovat. Prostě ho podplatíš a on bude vyvádět jednu blbost a pitomost za druhou. A to dělá stejně. A Žofince to nevadí. A příteli, mám takový dojem, že se jí to snad líbí. No tak na to musíme jinak. Jsi odhodlán k odvážnému činu? Já udělám všechno na světě, jen když se toho chlapa zbavím. Tak to by v tom byl děs, abychom my dva lékaři nevyléčili tak lehkého pacienta, jako je tvoje Žofinka. Já studoval jsem lékařství na univerzitě a já byl vždy tvým kolegou ve školách i v bytě. My spolu jsme studovali slavnou medicínu a oba dva jsme získali potřebnou rutinu. My oba jsme doktoři a každý nás má rád a slavní profesoři nám dali doktorát. Já rád vyléčím matinku i hezkou dcerušku. Já přispěchám vždy ochotně, když trpí na lůžku. Při prohlídce mi neujde ni slabost stajená, že každá, i když pobledla, tu ránu zčervená. My oba jsme doktoři a každý nás má rád a slavní profesoři nám dali doktorát. Hned přispěchám ku pomoci, když dáma nespinká. Vím dobře, kam co přiložit, když bolí kolínka. Co kdy je nutno proklepat, kam obklad přísluší. A kdyby tělo nechtělo, vezmu to přes duši. My oba jsme doktoři a každý nás má rád. A slavní profesoři nám dali doktorát, nám dali doktorát.